Budeme říkat Merry Christmas. Víš Merry Christmas. Mám to prskavko. A nebude tak nic Tam vidět. ty boťáky budou to prskavkou. Já to prskavkou musíš. Jo, já vás mám kamerovat, jo. Co děláš? Já jsem zavřel. Nemá kamerovat někdo jiný. Ne, proč? No. Tak, Deniska ještě jde pro dárky. Já jsem si Když ten dřesnavek byl chaotický, tak teď... Jak to, že to nebliká, Denis? A jo, aha. Máš ne? Bude to tam vidět. To slaboučky jsou. A tady je tma. Když je rozsvícený v místnosti, tak to To jsou normálně, to máme venku. No jde tvojí cíty krásně. Dárečky. Hele, dárky nejdou na kamerovat. Pojďte si je vzít a přeneste si je tamhle pod světýlko. tu je tma. Hele. Pojď vydrží kamerovat. Vyťám pomalej. Jo, tam nejde zlom do videa, jo? Hele. Pojďte, děti, já vám budu radit, já vám budu napovídat, co je vaše. Nebo tady to jenom takhle. Je to pomalý. A nebo kasetky. Tady to mám. Tohle jsou Kasetky zdenty. blikání. Co to je jako, kde si to bere? No ne, ty to nevedou. Tak berte si. Koukněte na cedulky. Roznášet dávky. Ne, Ládičku, pojď, nebuď línej. Ne, vždycky jsme šli, ale každý jsme dali do Marek jeden. Jo. Ježiš, já tam do toho Tak kašlu. Takže každý to máme jsme jak? jeden. A pak zase všichni půjdu pro druhé, jo. Tak A to neděláš na té kameře. vrhněte se na to. Tam si najdete ty cedulky nejdřív. Ale tady všude nejsou. Žádný cedulky, no. No jenom na ty největší cedulky. Jenom na tvých jsou cedulky máme. Ty dávala cedulky jediná. Tak, červený, či by to mohlo být? To je táta, To jsem já. modrý Hládík, To modrý. Deniska, cokoliv. Tak já nám tady. Malince na stranu hned. Děkuji, tatínku. Ty píška se vloudila. Dej, nesmí. Tak kde je ten tatínkovou dárek? Tady. Denis, To je moje, jo? Tady. Denis. Ježiš, už se zase upadlo. Nedávej to za tátu. Tak. Ládičku, našel jsi něco? Já nevím, mám hrabu a hodím. Tady je tma, my tady budeme půl hodiny, strávíme ve tmě. No, máme to vypínat. Tak už to vypínám. To zapneš Vypni to. potom, až budeme rozbalovat, co tady budeš. Jak se to